Ahoj, Czech Team, Tomáš Touha, Aleš Valenta, zlatý olympionik. Ahoj, Aleši. Ahoj. My jsme na olympijském festivale v Brně, my pro tebe máme challenge. Můžu ti představit? Představuj. Krok číslo jedna, dobrý. Dokázal by si během živého rozhovoru, který povedeš teďka s Lucí Výbornou v Radiožurnálu, říct třikrát čepička s bambulkou? No tím, že je čepička s bambulkou všude přítomná, tak si myslím, že bych to mohl zvládnout. Třikrát. Třikrát, dobře. Ruku na to. Ruku na to. Hostem olympijského speciálu z našeho brněnského stříbrného airstreamu tady na výstavišti v olympijském parku je dnes olympijský vítěz, ale také moderátor Aleš Valenta. Tak vítejte, dobrý den. Ahoj, hezký podvečer. Ale už mám dobrou zprávu, protože už jsou na světě další tři borci, kteří tuto kombinaci zvládli a pomyslnou čepičku s bambulkou, jako máš ty, už můžu smeknout i já. Tak v prvé řadě první věc, to už si splnila, máš na sobě krásnou čepičku s bambulkou, kterou tadyhle na olympijském festivalu mají samozřejmě skoro všichni. A když vidím všechny ty děti, které jsou šťastné, rozářené, opět s čepičkami, které mají bambulky, tak to je to, co nás za to nejvíc baví. Aleši, prosím tě, já ti musím vzít mikrofon na chviličku, jsi geniální moderátor, zvládnul si naši challenge úplně na výbornou, byla to fantazie, děkuju. Tak výborný, já vím, že jsem zvládl naši challenge a mám pro tebe úkol, no a to je roznést po olympijském festivalu tady tento magazín Olympijský rok, který máme tady ze stánku Českého radiožurnálu. Ano. A držím ti v tom palce, no. A kolik vlastně jich budeš roznášet? Víc, jenom tenhle, ne, víc. Kolik si budeš přát? 3, 5, 10? Řekni číslo. Takhle, byl jsi hodný ty na mě, budu já, 3. Výborně, děkuji. Jdu do toho, přijímám výzvu. Díky moc. Já tady pro vás mám geniální věc. Magazín od Radiožurnálu, od Českého rozhlasu Olympijský rok. Stojí 99 korun, já jsem prodal sázku s Alešem Valentou, tady je ne pro vás. Příjemné čtení, užijte si jízdu. Vypadá to, že se chystáte na led. Chystám se na led, no, je to tak. Já pro vás mám dárek, představte si. Olympijský rok, jenom pro vás od Radiožurnálu. Dobře, hezký večer. Jo, na pro mě. Kdo první zvedne ruku, toho je? Tak jo, hezký večer. Lucie, dobrý večer. Já vás na chvíličku vyruším. Já jsem Tomáš z olympijského týmu. Moc mě těší. Máte pěkný rukavice, nechcete si je se mnou vyměnit? Chci okamžitě, pojďte. Ale já vám je už nevrátím. To nevadí, já vám taky už je nevrátím. To je skvělý. Nevím, co mi na to řeknu v produkci, ale rozhodně si užijte. Ale já vám je fakt nedám. To nevadí. Tady máte holčičky. Všimla jste si během toho rozhovoru, který jste vedla s Alešem Valentou, slova, který zopakoval třikrát, respektive ne slova, ale slovního spojení. Nevím. Čepička s bambulkou. Třikrát to prodal, poslal to tam do éteru živě, bylo to nádherný. Jo, já se většinou soustředím na to, co ten člověk říká, jakoby z čeho můžu ten rozhovor větvit dál, a čepička s bambulkou to teda úplně není. Takže páni, krásný rozhovor, my děkujeme. To snad není možný, na co sáhnu, to prohraju. Čekněme, zachraňte mě a napište mi v komentářích, jakou výzvu mám přijmout, abych vyhrál. Díky, že to sledujete, nezapomeňte dávat palce nahoru pod naše videa, nezapomeňte odebírat kanál Českého olympijského týmu a sledujte naše vlogy, protože jsou boží. Tak zítra, ahoj!